Ano, je to tak. Máme tady novou sérii vlogů. Vlogů. Ne, dobře, jak můžete vidět, mám novou. Zase mám... Sakra. Jak můžete vidět, zase mám nové pozadí. Pozadí. Ne, to ne, tohle ne. To. Doufám, že se vám bude aspoň trochu líbit a doufám, že se na tyhle vlogy budete koukat. Protože se budu snažit je dělat co nejlepší. Aspoň trochu se budu snažit. Tak uvidíme, jak se mi to bude dařit. No, na Facebooku jsem se ptal, co byste chtěli za téma. Teď mě tak napadlo, že nemůžu číst. To jsem teď nebudu píst. A přečet jsem si... Jak jsem si to mohl přečíst, když nemůžu? No to je jedno, to jsem teď píst nebudem. Napadlo mě, teda spíš vás napadlo, udělat něco o mých začátcích, jak jsem začínal na YouTube a tak dále a tak dále. Samozřejmě byla to dlouhá cesta a už je to stovky let, když jsem poprvé dal své video na YouTube. Už je to... 3 roky. Skoro. Ano, bylo to tak. To mi bylo 13. Nebo vlastně ještě 12 mi bylo. A dal jsem své první video, vlastně i předtím jsem dával videa na YouTube, ale to bylo jen s fingerboardem, protože jsem si myslel, že jsem fakt super, jako fakt cool, uměl jsem to strašně moc. Neuměl, stydím se za to, ty videa už tam nenajdete. No prostě jsem dával videa, jak jezdím na fingru, asi před 4 rokama. Potom jsem si řekl, že to asi trochu nemá cenu, neměl jsem dobrou kameru a neměl jsem nic. Nic jsem neměl. No tak jsem si řekl, že budu natáčet videa z her. No ale teď mě napadlo, že jsem vymýšlel nick a vymýšlel jsem ho hodně dlouho. Pak jsem si řekl, že bych se mohl jmenovat Cvrček 55. To 55, protože se mi to dobře zapamatovalo, to Cvrček, protože mi tak každý říkal. Já jsem nebyl moc růstově velký. Myslím, Bejškově, ne, tady. Tam to je dost velký. No tak jsem si řekl, že bych to mohl dát i na YouTube a říkat si tak na YouTube. Což jsem taky udělal. Teď jsem řekl mnou kraminu. No prostě na YouTube si říkat Cvrček 55. No, tak jsem začal točit Minecraft, samozřejmě něco jiného, že jo. Točil jsem Minecraft, byl jsem mezi prvníma, kde to začínali točit na YouTube. To bylo ještě takový, že nebyl žádný malý děti, který točí a nemají na to hlas. Já jsem byl malý dítě, který na to nemělo hlas. Já jsem začínal vlastně, když jsem měl takový ještě docela vysoký hlas a prostě bylo to super. Každý se na mě koukal a... Nakonec jsem zjistil, že co a jak, tak jsem začal točit, dal jsem svůj první let's play, který se docela uchytil, dostal jsem na minecraft.cz a tak jsem se dostal do éteru, měl jsem za 2 týdny 50 odběratelů a byl jsem z toho úplně mimo, prostě hů, tyjo, 50 odběratelů, toto, kruci, jo, vyhrávám, jsem borec. Ke mně se připojil potom Scoop 2, což teď ten už nenatáčí, ale natáčeli jsme spolu jednu takovou velice známé série. Dřív jsme točili se Scoopem 2 známé série na YouTube, na který se koukalo dost lidí. Měli jsme přes 2000 zhlédnutí, jo. Na tu dobu to bylo velice vysoké číslo a tak jsme si řekli, že budeme pokračovat. Točili jsme Redstone a pak Challenge Minecraft. K Redstone už se vracet nebudu, už je to splný YouTube, ale ten Challenge Minecraft ještě zas tak tolik není rozjetý. A protože jsem ho já na český YouTube scéně prakticky točil první, což jsou vlastně takový úkoly, nebo co to vlastně ten Challenge Minecraft byl. Jsou to takový úkoly, který mi dávali fanoušci a já jsem to plnil, teda se Scoopem. Takže třeba najdi diamant do 10 minut a tak dále a tak dále. No. Možná se k němu potom ještě vrátím, protože jak jsem říkal, na českém YouTube jsem točil se Scoopem vlastně skoro jako první, nebo možná i jako první. Taky kvůli tomu jsme dosáhli 1000 odběratelů, což bylo úplně super a za 3 měsíce úžasný počet. Za 3 měsíce vlastně těch 1000 odběratelů a potom to rostlo pořád a pořád víc. Pak jsem začal točit svý normální let's play, můj nejsledovanější let's play měl 32 000 slednutí, potom i měl docela dost. Timelapse, ten měl taky přes 30 000 zhlédnutí, což bylo na tu dobu obrovský číslo, to neměl, myslím, že ještě ani grafák odběratelů. A já jsem měl prostě 2000, největší měli tak 8-9 a prostě takhle nějak to šlo dál. A pak, jak víte, zrušil mi YouTube. Tvrdčko, to by zrušil YouTube? Jo. Já, a co jsi udělal?
Založil jsem tenhle kanál a začal jsem videa natáčet tady. No a dál se to tak rozjelo, natočil jsem pár videí s Mentem, který mi tím hodně pomohl. Hodně youtuberů mě pomohlo, propagovalo mě a prostě rozjelo se to. Zase jsem dosáhl těch svých odběratelů obrovský čísla a roste to až doteď. No, mě to běhne. Roste to až doteď. A tak dále, tak dále. Takže já bych vás chtěl, já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za to, jakou podporu mi dáváte na YouTube s videí, že se na mě pořád koukáte, že mi dáváte lajky, že mi dáváte odběry, že mi píšete krásný komentáře, třeba jako cvrčku, tyko, anebo ty de, a takový. No, znáte to. Ne, samozřejmě děkuji všem kladným i záporným komentům, ale záporným myslím takovým těm, jak ti řeknou, co děláš špatně a co děláš dobře. Znáte to. Vlastně ne. Na českém YouTube to vlastně není. Což je velká škoda, ale tak proč ne. Takže díky za tu obrovskou podporu, kterou mě dáváte, už je vás 50 tisíc a je to super. A já si myslím, že to je pro dnešek všechno. Myslím, že jsem na tu otázku odpověděl na Facebook, na Zetni můžete házet další takovéhle témata na vlog, na které budu moc odpovídat a nějak to točit a zatím já si vyberu ten nejlepší a potom o něm něco natočím. Nebo se můžete ptát na nějaké otázky a já pak udělám nějaký shrnující video, kde třeba dám 20 otázek a na všechny postupně odpovím třeba video odpovědí. Ano, opravdu video odpovědí. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like anebo odběr. Taky mě napište do komentářů nějaký ten pěkný názor na tohle video, co bych měl zlepšit a co bych měl zhoršit, teda spíš zlepšit, co bych měl všechno zlepšit, co se vám nelíbilo a tak dále a tak dále. Takže doufám, že se vám video líbilo a to je všechno. Takže na Facebook se koukněte, tam to můžete napsat, nějaký otázky, nějaký témata na vlog, který pak můžu probrat. Dál. Dejte like nebo odběr, co už jsem říkal, jestli se vám to líbilo, jestli ne, tak můžete dát dislike. Bohužel, no, názor každýho. A za třetí můžete napsat ten komentář. Takže to je všechno.